Tak, zdar na zdar, Waldveleři a Wastelanderi, vítejte, vítejte. Takže já si tady se skáču a jdem proskoumat znovu zatáčku. Co tam bude nebo nebude. A pak bych šel na ten Aldrich. Proč se mi... Jo, už. Ale nedal jsem si, doufám, ty steampacky. Jo, tady jde zase o Guda. OK. Tak, tu už jsme viděli. Dobře. Portnu k... Kde to je tady? 36 kepů. Jsem nechtěl takhle. Jak se mi tam nejlíp půjde? Asi bych to vzal přes hřbitov. Pak tam můžu běžet. Tady někdo něco povídal, ne? Divné. Ty krásu, se skáču to. Jsou tady nějaký výstupky, tamhle vidím. Jo, už vím, co mi to připomíná, jak mám jít do toho Aldrichu, Aldriche. To mi připomíná Aldricha z toho, z Dark Souls 3 vlastně, teď mi to docvaklo, já furt, že mi to nějaký povědomí. Toxic Valley. Další lokace, nebo spíš biom ve Falloutu 76. Já nevím, já tomu říkám radioaktivní slaniska. Tak hory zdolaný během pár minut, ty jo. Co je zase? This is Grefton's mayor speaking. Jo, aha. To anyone who can hear me. Can anyone hear me? Hello? As
As I was saying, the curator at Prickett's Fort has made an archaeological discovery. He needs your help. Seems he dug up another soldier. He needs a proper burial at the battlefield cemetery. The soldier, that is. Not the curator. Ah, jo, Guai. Uděláme mu tam trošku ohňastroj. Co na to? Jo, Guai na to vůbec nic, jo. Ještě by mohl vybouchnout to auto vedle. Stůj! On zmizel. Taky, že jo. No, tamhle je ten památník. Já si to tady jenom odemknu jako tu lokaci, ale prozkoumávat to nebudu, protože... Na to není úplně čas. Ještě je tady nějaký pejsek. Slyším, ale nevidím. A tady. Jo, památník se odemknul a já jdu teda rovně. Je to ještě daleko? Zariskuju, zkusím tam doběhnout. Merlurk. Jo, já už vím, tady je ten zahavarovaný Skorš Beast. Již tak. A teď nevím, jestli je to pořád ten Bůh. A nebo. Nebo jestli si ten dotyčný tu postavu takhle udělal, ale. Tohle byl grafický bug, tady ty divný nohy a ruce. Za tohle by přece nikdo nechtěl hrát. Vypadá jak ten Wendigo, ty. No, tohle je hezký, tohle si vyfotím. Doufám, že tam nebudu mít ten čtvereček, ale... No, zase tak hezky to nevypadá. Kdyby se ta obrazovka posouvala trochu rychleji, co takhle je to hezčí. Tam byly vidět ty zubiska. Možná takhle?
S tím pořádem. Skoro jak od Deathclawa. To není poznat. Tady za mnou tam chodí ten skoršet, tyjo. Tak. A zase načítání. Nazdár. Můžeš mluvit? Who the hell are you? Well, ain't I flattered. Sure she ain't gonna be too happy to see those scorch rolled over us like nothing. With my luck, I'm just gonna end up like one of them things. Solutions? Best news I heard all day. You got some cure or something? Because I'm pretty sure I'm gonna need it. Well, what the hell is it then? Do I look like I'm in the mood for bullshit right now? You want to kill me? Hey, I don't think I'm quite ready for drastic measures here. There's no guarantee I'll be one of them. Please, look, I'm begging you. Just say you never saw me. No one has to know, and you'll never see me again. To nejde, to nemůžu přece lhát. Quick and painless, huh? You expect me to be thankful for that? No. You gotta let me live. Wounds like these, man, I ain't going anywhere. Just let me die. Jesus, man, I can't barely handle what I'm dealing with now. Fine. Just do it. Just want it to end. Milý, ale proč ho nemůžu? Počkat. Vždyť já ho chci zastřelit. Proč to nejde? Come on. You said it'd be quick. Let's get this over with. Aha, už jsem nějak nepochopil teďka. Co teď mám jít za Maggie? Aha, výborně. Takže zase načítání. Co chodí? No, skorž beastů je tady požehnaně. Oni mají ty textury... O, tak tam nalezu. Ty textury takový divný. Tak, a hurá do kráteru, jo.
Daleká cesta za kráterem, tyjo. Vždyť je to takový kousek. Co pak hraju Dark Souls nebo co, že nemůžu vyskočit? A tamhle ho máme. Spadla vesmírná stanice. Se nedají. Back off. To tam psalo o tom fotomódu. Fotomód už mám dávno, ne? Fisher comes across cool, but I don't trust anyone I can't get a beat on. Irie hooked me up with some pretty sweet mods. Tak. Střed nebo centrum kráteru. That's only because nothing can get to her. You ever see a scorched or super mutant take an elevator? They're too stupid. Can't push a button, but they can fire Appalachia a gun. Appalachia belongs to us. There ain't nobody that can prove me. Finally showed up. Where's Aldred? No, je spolu se Zedem úplně mrtvej. You did what? I'm afraid that's unacceptable. You kill one of mine and then come waltzing in here expecting to leave? He was gonna turn into one of those things. No, tak vidíš. You did right by him. Just don't expect any thank yous out of me. Se tady tak trochu rozhlížím, co tu mají za výzdobu. Snolly Gaster, tyjo, ten je hnusný. Thought for sure Aldred and his crew would have beaten him. Never would have imagined they'd end up like one. No, nezajímáte mě. I'll make the announcement. Yupi. Quest kompletní, parádička. Takže teďka mám jít za těma. Ačkej, ještě se podíváme, co jsem to dostal. Aha. Still can't believe they're all dead.
David, Margie, Freddy. None of those groups survived. That doesn't surprise me as much as the others. I mean, the Responders, the Brotherhood of Steel, even the damn Free States. Damn, I forgot all about the Brotherhood. You'd think if anyone could finish off the Scorched, it'd be them. Yeah, and now we're back. Everyone we knew in the area is dead, and the Scorched are still here. No, takže teď mám udělat co? Teď mám jít za Settlerama, jo. If I catch you stealing my stuff, you're dead. Okay. A ty jsou tady. Tam se mi půjde dobře tady z Huntersville. 46 kepů, no tak to ani náhodou, to se portnu sem k sobě. Jenomže, jestli půjdu k sobě do kempu, tak to znamená, že půjdu chtít zase vyzkoušet tu zatáčku, samozřejmě. Level 45. Tak, hurá. Kempátor. Tady přibyly nějaký zajímavé věcičky. Dobře. Tak, teď bych zase neudělal stejnou chybu a nedal si něco, co už mám. No já asi začnu s tím komandem už teda. A mám jenom jeden volnej tán, jo. Takže... Vyhodíme rifle. Okay.
komando. Komando a... A toho jednoho riflemena tam teda můžu vrátit. Já už to můžu skrpovat? Teď nemůžu ještě dělat legendární perky. Dám tam jednoho riflemena zpátky. Ono se nic nestane. Tak. Tady dám Powerfla. Ne, počkat, jak ono se to jmenuje? Jo, Powerfla Automatic, jo. Nice. Tak, tady ještě vyhodím ty krámy, co jsem dostal. Tady tu blbost. A tohle a tohle, ať mi to zbytečně... Tady ne to, no problém je, že já mám dvě ty Power Armor časí a... Já jako to nechci, ale... Já nevím, jak to skrepovat, protože mě to... Vím, že to šlo. Se toho zbavit. Ale když já to tady vyhodím, tak ono se mi to vrátí zpátky do toho. No. Vrátí se mi to zpátky do toho, že jo? Mimochodem. Jo, počká totiž. Ono je to takhle, ono je to osazený tím... Teď by to šlo, že bych sebral jenom to šasíčko. A teď bych ho mohl vyskrepovat. Jo, už to dá, jasně, protože... ale to je dost divný, protože mi to psalo, že jo, v tom inventáři, že je to samotný to šasí a pak se ukázalo, že je to raiderský. Raiderská Power Armora. A... ještě bych tady mohl vyhodit zbytek toho. Pak zase si mimo nahrávání zajdu někam k vendorovi a všechno to prodám. Kolik váží ty stimpeky dohromady? 12. No. Tak. Takže zase průzkum zatáčky, schválně co přijde. Jestli tam chodí jako víc těch potvor, nebo jestli zase přijde buď ten vlkodlak, anebo ta Ogua. Tak. Jdu 29 minut. Sentrybot jede, jo? Nebo už je tady? On už tam je? Aha, dobře. Takže tentokrát přijel Sentrybot. 45, tak to není strašného. A teď uděláme velký badabum. By měl bouchnout, ne? Jo. Ještě.
Tak, kterým směrem jsou ty? Tímhle? No jo, pravda, pravda. Pravda, pravdoucí. Přemýšlím, ale jestli tady přelezu ty skály. Jo, tady jsou ty jezírka, tak možná bude mknu jezírka. Twin Lakes. Tady se dobře stavějí ty kempy. Se lidi dávají do té vody hodně ty jako ty automaty na vodu a ono se to docela dobře prodává, jako když jednou za čas přijdete do kempu, prostě sklidíte milion vody a prodáte to, a nevím, jeden za pár kepů, tak se to docela vyplatí. A jestli když půjdu dolů k tomu druhému jezírku, tak jestli tam bude labuťák nebo ne. Teda on to není labuťák, že jo. Ne, to je to obyčejný. Myslel jsem toho behemota. Tady někde býval časopis, ale už si nepamatuju kde. Ještě jedno jezírko se ukazuje tady tím směrem. Solomon, a to jdu úplně na druhou stranu, dobře, tak na to se vybodnu. Nevybodnu. Mě to nedá. Jo, to bude jasně. To bude tady u toho tábora. Co to je? Nevím, co je eratik. Eratik taky nechci lovit. Podíváme se jenom na toho obra. Jestli to ale říkám dobře, tady nám dělá blbne textura té vody. Okay. Scavenger. Kámo, nevíš, co je tady pár metrů pod tebou, jako já být s tebou, tak tady nekempuju. On tady není? Je tam behemot, já si to pamatuju. Necháme načíst ty APčka. Jak by řekl klasik, ty máš ale hnusnou držku. Jo, měl tam ten nákupní vozíček, já si to fakt pamatuju. A ještě jsem mu odkutálela kebule. Tak. Bych to možná mohl proběhnout tady spodem.
No a bude to pak chtít jako nějakou trošku jako zlegendárovat tu pušku, protože teda... Ups. Hele, teď nic nedělám, ty debile. Já se ani nemůžu pohnout. Nevím, jestli jako to bylo, že jsem byl o něco zaseklej, nebo... Tak, to máte za to a za to a za to. Člověk, který se snaží prostě prorašovat někam do další lokace, tyjo, zaútočí na něj tady bláznivý jeleni. Dvojhlavý. Já se bojím, ale že tamhle to nevyfárám nahoru. Ale jo, vyfárám. Co? Jo, to je figurína. A mě to nezajímá. Jo, už je to jenom kousek. Je tady vlastně zastávka toho vysutýho rychlovlaku, nebo co to je zač, ten na té jednokolejnici zavěšený. Nazdar. Morning. Jo. Yeah. Foundation. Maybe Ward has more drawing paper I can have. These newcomers make me nervous. How's it going? Máme vstup k Pagemu do jeho kanclu. V jeho kanclu bych to fakt nechtěl dělat. Zase se to nehýbe. Tak, to je on s těma monterkama. See, well, this is a little awkward. You're from one of the local vaults, right? Hope you don't mind us settling in your neighborhood, because we're already kind of here. And if you want to kick us out, then the answer's no. If the walls weren't already kind of a statement to that effect. Kámo, nikdo tě odsaď vykopávat nechce.
I'm putting on the thing. Yep. Inoculated? This some kind of a scare tactic? Nah. Huh? That might just explain a few things. No, but you're saying it's an infection. All my people are at risk? Thanks for the warning, but you know, if I was a local on a campaign to keep people out of my neighborhood, I might say a few things too. I'll tell you what. One of my own is a doctor, Aubrey. I sent him ahead to start up an observation camp, get the lay of things. You talk to him about this. If he's convinced, then I'm convinced too. Deal? Come on. A já se jejich tím karanténním kempem nechci zabývat. Assuming he... Ach jo. Mám jít zase nahoru někam. To je pakárna. Počkat, kde je ten týpek? Dobře. Už zase stejný obrázek. 42 minut. Nechci mluvit o tom. I can really go for a hoagie. Mě teďka zdržovalo jenom. Teď jdeme hledat kemp. S těma s nakaženýma. U nich je tam víc těch míst. Mě to ukazovalo víc těch koleček. Ne, dobrý, dobrý, to jsem se jenom splet. Další jezírko. Si ani nějak nepamatuju, že by těch jezírek tady bylo tolik. Channels. Divné. Thank you.
Tady i nádraží někde dole. Jo, tady bude nádraží. Tam bych mohl zaběhnout a se zbavit těch legendárních zbytečných věcí. Takže. Co mám na levý ruce? Já tam mám pořád tak podle debilitu, jo. Dobře, a teď už teda za tím kempem a ten je tímhle směrem. Mám pocit, nejsou tedy nějaký enemác? Ne, nevypadá to. Jo, tady je i ten vault, to je nějaká ta 94, nebo co tady je, myslím. Moment. Co vy jste zač? Se tady prochází kolem toho Scorcheda, ty úplně. Raider. Žebřiňák, ty. Aha. To jsou ty, co jeli do toho tábora, jo. No, chlastali tady Nuka Shine a nesedlo jim to. Kde to je? Jo, ono je to nade mnou? Co to je? Vždyť je to nějaký divný?
musím jako zpátky někam nahoru. Vyskáču to vůbec? No to asi ne. Elden Ring v tom vulkánu Manor, co, tyjo? Je to kousek ode mě, ale o 150 metrů vysoko. Jo, tady už vidím nějaký kempátor. No. Všichni jsou mrtví, Dave. Jim tady přiletěli skurbísti. Nebo jeden. To si vybrali dobrý místo k zakempování. Běžná léčba nezafungovala. Co se stalo? A? Ježiš, můžu ho zaměřit? Jako... Nikam nechoď. Co tady teď se mám vrátit zpátky? Do toho jejich kempu, jo. Nemám hledat tady Albreeho. No, ale to asi nestihnu. Zbývá nějakých 6 minut do konce nahrávání. Takže jo, tam v nějaký jeskyni, jo. Co to je? Pět minut, tak snad to dáme. No. Dobře, kámo, dobře. Já jsem tady. Stay back. You with those things? Huh? Answer me. Just don't
They hit us out of nowhere. I don't know how long I've been. Thanks. I just needed to see a friendly face. I thought I'd be trapped. No, za to tvůj obličej vypadá teda divně. Well, I don't have anything at all, but if there's any. Those things are caused by infection? If that's the case, any disease that can claim a human mind, how is it spread? And what's the incubation period? The symptom? Thank God for that. If there's an inoculation, we need to get that to Foundation yesterday. This disease of yours is... Thanks again. I'll be damn sure to avoid those things on my way back. No, a co když je nakaženej? I'll meet you there. Just need to rest. On tady normálně chlastal. On už to potřebovat nebude. Je zase divný, že mi to jakoby ten favorit dává na všechny ty jako kombatky, které seberu. Je to, když to teďka z toho vyhodím. Takže zase zapagím. No, 58 minut, takže. S Pagem budeme mluvit někdy příště. Já se tam takhle portnu, ale... Teď mi to dalo na výběr. Interiér. Ale to bude až v další epizodě. Mějte se hezky, díky za sledování a zas někdy čus.